Šípková růženka vílí medicína. Hluboko v lesích, v malé chaloupce, žili tři hodné víly, které tajně vychovávaly malou růženku. Jednoho dne se růženka probudila s teplotou. Byla nachlazená. Musíme o ní pečovat, aby se zase uzdravila, řekla Flóra. Fauna a počasíčko přikývly. Růženka musela zůstat ležet v posteli. Flóra jí přinesla talíř polévky. Fauna hrníček s medem. A počasíčko kapky se svou medicínou. Fuj, řekla růženka. Chutná to hrozně. Žádná medicína nechutná dobře, připustila počasíčko. Prostě to vypij a nepřemýšlej o tom. A nechtěla bys ještě něco? Zeptala se Flóra. Princezna se dlouze vysmrkala a pak se zadívala oknem do překrásného jarního dne. Já chci jít ven, povzdechla si. To nejde, má milá, řekla Flóra. Jsi moc nemocná. Víly odešly do kuchyně a nechali růženku o samotě. Je mi moc líto, vzdychla Fauna. Zůstat celý den v posteli je nuda. Ale co s tím uděláme? Zeptala se počasíčko. Já vím, vykřikla Flóra. Budeme ji bavit, aby neměla dlouhou chvíli. No to je nápad, zajásala počasíčko. Já si dojdu pro hůlku a vyčaruju třeba ohňostroj nebo loutkové divadlo. A nebo šikovného pejska, který přeskakuje překážky a kruhy, dodala Fauna. Tak to ne, zděsila se Flóra. Slíbili jsme, že nebudeme kouzlit, dokud jí nebude 16 a nezbaví se prokletí. Oni jedno malinké kouzlo, škemrala Fauna. Třeba ohňostroj. Ne, řekla Flóra a dupla si rázně botou. A čím se baví lidi, když leží nemocní v posteli? Zeptala se Fauna. Já vím, řekla Flóra. Přinesla balíček karet. Budeme hrát karty, to bude zábava. Víly se vrátily nahoru do růženčina pokoje a hráli s ní celé odpoledne hry. Růženka vyhrála skoro každou a to jí zlepšilo náladu. Když začala zívat a řekla, že si na chvíli dřímne, víly odešly dolů. Flóra se dala do zahradničení a Fauna zašla nenápadně za počasíčkem. Hele, řekni mi něco, šeptala, že ty spoužila nějaké kouzlo, aby pokaždé vyhrála. Ne, smála se počasíčko. Je to kouzlo, které používají i smrtelníci, když chtějí hrát falešně. Nikomu to neublíží. Uznej přece, že vítězství je nejlepší medicína.